piče. Myslíš, že si koupil tu mrtká zbraň? Ano, často nejde slyšet prostě. Děláš tady! Face Dominik, sraj ze strany, vole. Hep se nula. Ježiš, jestli... Kámo, prostě já nevím, ten typ je snad takový destroyed a prostě to musí být tak problémový fight ještě do piče. Kamaráně, v dnešní době šetřit na PC je docela na piču, ne? Dřív ti stačilo tak 18-20k max na nějaký decent PC. Máš za 20k jako možná 1060 třeba. Všecko, ne? Nebo? Yes! Woo! Let's go! Fun hra. Zajímavý fight, no. Nejdřív přijdu o stovku HP kvůli tomu, že mi ten kokos zničí pavučinu. To zase hraje do nula, ten Peaches. Absolutně free roll to. Tady. Ježiš, jak tam jino. Free, free. Zdrobal se, čo no. Ale bych vyhrál, ne? Bal jsem nevyhrál. Albo? A počkej. Kouna, kouna je kde, prosím? Kámo, to by zkusil mě utéct, piča. Spávám to, že vždycky v season 3 v chatre, když jsem zkoušel někoho kounout, tak se tam ta kouna nikdy nedávala. Mám si tehda to bylo buglý. Ale myslím, že s ním tehda víc lidí měl problém. To zase bylo glitch. To je taková píčovina ty rukavice. Ach jo. Kaglado. Chodíte rád na ryby? Vím já.
Někde je afilka. Kokot. Můžu si jít pro ten shield keg, vole, nebo jak se to jmenuje, nebo dostanu bullet, než tam dojdu. Ale počkej. Ale tak bych se ho nabídnul. To si děláš píču ze mě, doufám, ne? Retard. Kde tak asi může být? Jde do náboje mě na píču. Hele, co kdybys takhle prostě jenom umřel? Děkuju moc krát, díky, fakt to vážím. To na oživiště, to je bez chat, to je rozdíl. Má cenu dobývat tu jeho base, když ani není v zóně. Ten typek čumí na mě, nebo co? Píčas, tady nemám na co přitáhnout. Když on si zaleze zpátky, to mě pojeb. Tak já chci někoho fightit, ale si fightím jedna v jedna. Jak se fajtě jde na vedeset, o můj bože, týpek, ty pičo. Jako to jsou fakt ne ty fajty v týhle season, no. Jeden fajt lepší než druhej. To máte. Tam je týpek nebo? Ne, tam je ani zóně. Jsem braindead. Braindead. Jak některý jedinci píšou někde. Proč je taková mlha? Nebývala taková mlha, ne? Čau, retro. Mohl bych dát umanr questy. Tam počkej, Kingo, oni žijou ještě 4 lidi, jako mě by zajímalo, kde třeba všichni jsou. Kde jsou všichni? Tak to tady je zóna ještě, nebo co? Ježiš, on tady kempí, jo? Prosím. Ježiš, jsem ho chtěl pushnout. Nevím, proč změnili ty body, nějak přijde, že to vypadá piče. Ale já ani moc nechápu pointu toho změnění. Jako kdyby byla... Kdyby bylo normální, že týpek má třeba 300 bodů, tak chápu, jako, že už to je moc dlouhý ty body. Jako reálně, nevím. Průměrný bodu si třeba tak nevím. 9k, 10, nevím. Se chápeš, není to nic extra velký to číslo. Na to, aby tam museli napsat, že to jsou tisíce. Kde je ten last? To je ta dynamo, že jo? Teda, tady tahle kunda. To bude pain. Ojoj, tady nikdo nemá shieldy. A nebo se nevyhýlovala jenom. Nevím, každopádně zase všechno přišlo. Yes, tahle season je fakt ne tak, kámo.
Hadži, co jsem tam měl za fighty tuhle hru, dosáhl každý můj kill vypadá tak, že jsem někomu lenul do držky a jenom jsem ho vysprejoval do piče. While we live.